Čau, vítejte u našeho nového videa, jsem Kryptach aka XKogurun a my se dneska podíváme na dlouho očekávaný titul Starfield. Spousta z vás na to čeká, je to jasný, je to hra od Bethesdy po x letech, no a my se dneska podíváme na to, jestli se to povedlo, jak to vypadá, no a 6. září, kdy to teda vychází ta hra, no tak jestli se máte na co těšit, jestli to bude přesně ta hra pro vás, jestli vás to bude bavit, o čem ta hra vůbec je, hlavně jak vypadá, jak se hraje a tak dále, prostě tak, jak jsme zvyklí v našich videích. Hrajeme stylově, hrajeme samozřejmě na ovladači Starfield. Co se týká headsetu, tak ten teda aktuálně Razer, nicméně my se podíváme určitě na hru Starfield v rámci té hry, toho softwaru, takže nebudeme dneska řešit hardware, ten samozřejmě budeme řešit, ale někdy jindy. No a dneska tady máme teda novinku, Starfield od Bethesdy, hra vyvíjena x let. No, hele, má to být velký, má to být pěkný, má to být zábavný, ten příběh má být suprovej, budete moct lítat na tisíce planet, tak jak Bethesda samozřejmě už avizovala dopředu. Já osobně jsem si v podstatě od začátku tohodle, kdy Bethesda řekla, hele, budete moct lítat a přistávat na tisíci planetách, který po každý budou generovaný úplně jinak a budou vypadat jinak a bude tam jiná fauna, flora. Ty brďo, hele, OK, ukažte mi to. Obzvlášť, když teda hra v podstatě vypadá takhle dobře a pozor, bavíme se o otevřeném světě, takže tam samozřejmě v rámci hardwareu je to nějakým způsobem limitovaný a nemůžeme čekat, že to bude nejšpičkovější grafika, kterou na aktuálních konzolích uvidíme. To určitě ne, ale na druhou stranu, tak jak je hra prezentovaná a jak v podstatě vypadala na videích, tak vypadá velice, velice dobře. No a my se dneska podíváme, jestli to tak je, ale z těch prvních obrázků, na který koukáme, já už teďka můžu hrát. Takže tady takhle počumím, tak si myslím, že ty screeny i ty videa, které nám teda Bethesda prezentovala, tak v podstatě nelhali, protože ta hra vypadá opravdu skutečně dobře. Musím říct, že ty textury jsou hodně ostrý, což mě překvapuje a celý ten obraz na mě působí velice dobře. A co je super, tak i ta plynulost teda té hry je masakr. Já jsem strašně zvědavý, až se dostanu do nějakého otevřeného prostoru a budu moc lítat po nějaký planetě, nebo myslím tím jako chodit. Protože co se týká vůbec toho lítání s tý lodí, s tou lodí, tak to si určitě taky ukážeme během dnešního hraní. Já si myslím, že takových dobrých 40 minut určitě tomu dáme, i když, hele, co si budem, jako pro takovouhle hru to samozřejmě není moc, protože ta hra je obrovská. Je pravda, že podle aktuálních informací se ta příběhová linie té hry dá dohrát za nějakých 22 hodin. Což není zas tak úplně moc, to bych řekl, že v dnešní době standardem, ale na druhou stranu vy na těch planetách a vůbec i jakoby s tou lodí ve vesmíru můžete dělat tolik věcí, že v podstatě těch 22 hodin si myslím, že je jako plivnutí do moře, kolik hodin naopak v tom můžete strávit, takže uvidíme, jak se to podaří vůbec ten příběh s ním nějakým způsobem fungovat, ale za 22 hodin vím, že to určitě nedohraju, tak to je tutovka. Tak, hele, začátek hry, to nás v podstatě jenom uvádí do toho příběhu, respektive teďka teda budeme dělat nějaký mining, budeme něco těžit. Nicméně já si myslím, že v pozdější chvíli, potom v pozdější fázi budeme si moct i vytvořit charaktera, k tomu bychom se taky dneska měli dostat, takže uvidíme. Nicméně aktuálně ještě charakter teda vytvořený nemáme, to všechno přijde, hele, počkej, já to zkusím vymajnit. Dobrý, jeden shooter mám. OK, druhý shooter mám, tamhle mám další, který mám udělat, dobře. Ty pozor, brácho, ať mě tady nevolejzruješ zadek. To bych nechtěl. Tak, hele, tenhle. Super.
Co se týká tohle mineru, tak v podstatě vy ho potom můžete v pozdějších dobách a chvílích, nebo respektive aspoň na tom začátku, když ještě nemáte žádný velký vybavení, tak byste ho měli moc používat jako zbraň. Takže myslím si, že kdyby mě narval do huby někdo takovejhle laser, tak budu mít jako velký trouble. Tak hele, děvče, už jsem to vymajnoval, takže co dál? OK, mám jít za tebou, dobře, ty vole, tamhle jde nějaký brutál stroj. Jako fakt to vypadá dobře, i ty textury těch, tohle to nefunguje, OK, nemůžu asi chtít všechno, ale i textury těch kamenů a těch skal a ty vole, fakt to vypadá dobře. Dve, dobře to tam drape. Frajer. Tak tam nechci bejt. Doufám, že tam nepůjdeme. Nebo minimálně ne, když tam bude ten stroj. Ale vzhledem k tomu, že čekáme, tak si myslím, že asi až se to dodrape. Pustý, ty vole, takhle vyhazuje rovnou bordel. Jo, už jede, už jede, hele, už jede. Pěkný. No a s takovýhlema věcma se v té hře budete prostě setkávat, kde na těch planetách mají být určitý různý takovýhle právě, nechci říct úplně příběhy, ale takovýhle zajímavosti minimálně na Čumendu, když už tam nebude nějaký úkol, ať už teda hlavní nebo vedlejší, protože těch vedlejších úkolů tam budete mít taky dost. Nicméně v tom ta hra má být právě taková zajímavá, variabilní, kdy údajně na každý té planetě máte zažít úplně něco jiného, vidět jiné věci, takže to je velmi silné tvrzení a dost by mě zajímalo, jestli už jste třeba někdo narazil na nějakou planetu, která by se případně opakovala, nebo že byste tam viděli něco, co už jste viděli, protože mně to přijde trošičku jako brutál, no, absurdní. Tak jako asi zvířata se tam opakovat budou, že jo, jako těžko mi někdo řekne, že prostě vytvoří tisíc různých druhů zvířat, to je prostě blbost. Tak hele, mám lampu, super, takže nepůjdu ve tmě. Hele, tohle to můžu vymajnovat. Já? Můžu. No tak to rovnou seberu, určitě mi to k něčemu bude dobrý. K nějakému kraftění minimálně jako. To jsou další věci, které samozřejmě v té hře je to Bethesda, takže co si budem povídat, že jo, to je jako, to o tom žádná, ale, hele, tamhle mám jít a něco tam udělat. Kraftění si myslím, že taky k tomu dojdeme, tohle to je taky to, takový pěkný, to bych chtěl. Dělej, rozbourej to, to nejde jo. Asi ne, ty vole. Řežu do toho jak bulhar a nic, Škoda, no, nevadí, tak co je tohle tady? No to je ten samý šmejt, co jsem do toho teďka pálil, ne? Ty vole, tady to jde, ale jako, OK. Už to moc nejde. Dělej. Už to nejde už. Co s tím mám dělat? To je hezký, já to chci. Tam je nějaký kus metalu. Či co to je? Počkej, já to zkusím nějak oříznout. Nejde. Co s tím? Počkej, aha. Já to musím jako šáhnout, no dobře. Wow. Ty vole, co to je za halušky. To je nějaká soustava celá. Zajímavý začátek. Aha, asi mě to sejmulo. Mě to omráčilo. Ty vole, tím na mě neměř tím letím, ty vole, já to nemám rád takový věci. A? Žiju, je to dobrý. Aha, oni mají rovnou na té základně těhle těch minerů takovýhle vybavení, jo. Hele, frajerka mi vzala, to je moje. Vrať mi to. Báglík si nech. Dá mi to. A, hele. Tak, počkej, biometric ID, body, face, background a traits. OK, tak se podíváme na ksichtíky, biometric ID, jak budeme asi vypadat. Já vám to takhle projedu, abyste zhruba viděli samozřejmě ty ksichtíky, který vám to dá jakoby předmodelovaný. Ovšem, potom v té další třetí záložce, face, tak můžete samozřejmě ten ksichtík ještě modifikovat. Tohle je takovej základ, ze kterého budete samozřejmě vycházet.
Nicméně ho můžete samozřejmě upravit dle libosti své. Já si asi vyberu, ty vole, co to bylo za kunkla, ty vole. Já si vyberu určitě chlapa, protože za ženskou hrát nechci. Počkej, tadyhle byl nějaký takový. Kde to bylo? Takový normální typ. No tohle ne, to je děs. Ten je takový naštvaný. No. Zkusíme tohohle. Hele, buddy. Tak tady jsou potom v podstatě slidery na to, jestli má být hubenej, tlustej, svalnatej, no tak nebudeme z něj dělat žádnýho opičáka. Dáme mu trošičku svaly, tak body type, jasně, ježišmarja, to nebylo dobrý, jednička, walk style, jak jde, necháme tak, hele, tak face, tak tady můžete skin tone, to je jasný, tohle to je tvar hlavy. Tak, vlasy můžete vybrat, no, dobrý. OK, já vůbec nevím, co mu dám za vlasy frajerovi. Stejně asi bude mít nejvíc na hlavě helmu, nejčastějiš, takže asi to nebude zas tak úplně podstatný, jošišmarja. Některý jako ty vlasy jsou úplně brutál teda. No, krasavec, aha, dobrý opičáček. No, tak to nevím tohle, jošišmarja, to si ostříhej tohleto. To už nemá smysl. Počkej, já mu dám něco za začátku, ne? Plešouna? Ne. Hele, tohle to je takový jedlý, ne? Co? Dobrý, necháme tak. Hair color necháme. Tadyhle můžeme vybrat nějaký fousy. No, to je třeba dobrý. Tak, background. Tak, teďka si můžete samozřejmě tady vybrat. V podstatě startovací skilly tý vaší postavy a vždycky pod tím startovacím skillem máte tři v podstatě jeho hlavní skill vlastnosti, co ten frajer teda bude umět nebo na co se jakoby hodně bude soustředit. Takže tam bych asi radil jako dobře vybrat, protože od toho se bude odvíjet v podstatě celá podstata tý vaší postavy. Takhle, tadyhle fitness, ballistics, no to bylo dobrý, to si dám. OK, a tady potom další tyhle ty tři dovednosti, které si dáte jako optional, ale určitě je dobrý to tam vyplnit. Takže hele, alien DNA, ať je to zajímavý. Co tu máme potom dál, co bych mu tak mohl narvat? Tak hele, nevím. Tohle to by mohlo být dobrý, ať je dobrý ve vesmíru. A United Colonies Native, OK. Tak, hele, player name, super, takže se pojmenujem. Když to půjde, tak se pojmenujem. Aha, dobrý. Good, a je to tam. Šup, a jdem dál, hele. Příběh pokračuje dál. Asi mě ten plech tak se škvařil, ale že jsem nevěděl, která bije a jak se vůbec jmenuju. Takže mě to hra nechala vytvořit. Jsem si vytvořil znova teda svoji postavu. Tak, máme tady konverzace, ty samozřejmě spočívají v tom, že vy v rámci dialogů s těma postavama tak budete vybírat samozřejmě otázky a odpovědi. A tím budete vést teda ten rozhovor, nicméně ty otázky a odpovědi samozřejmě se dají i zopakovat, ale nikdy ne, takže je určitě dobrý vybírat velmi pečlivě, co se chcete zeptat a co vás zajímá. Ale samozřejmě s tou postavou zase budete moci znova mluvit, když k ní přijdete, tak otevřete dialog znovu, to není problém. Ale to je fešák, tyhle, to jsem udělal borce. No nic, tak další věc, kterou je ta hra zajímavá, tak je muzika. Rozhodně úplně super zvuky, super soundtrack, během celé té hry vás to bude doprovázet a to je rozhodně, jak já říkám, polovina úspěchu, ale tohle to už známe samozřejmě z ostatních her, kdy opravdu, hele počkej, tělo, tu si chci projít na čisto, tak, pink. Ha, to vypadalo dobře, jak jsem prošel těma laňtuchama. Good. No, tak, další věc, kterou ta hra má, tak samozřejmě takhle, když se podíváte, tak já můžu sbírat kde co.
Hele, jako fakt můžu sebrat téměř každý bordel, každou vetež, cokoliv v podstatě najdete, tak je vaše. Takže vy to budete mít u sebe, takže buď to můžete nějakým způsobem skrepovat, nebo to můžete prostě nějakým způsobem potom využít, když budete něco kraftit a tak dále. Nicméně na druhou stranu asi bych úplně to nedělal, takže bych bral každý bordel, který najdu, no ale to už je na vás, každopádně to už je na vás. No a v neposlední řadě, co určitě na té hře oceňuju, protože jelikož je to open world, kde se můžete velmi lehko ztratit, tak naštěstí vás ta hra imrvére naviguje, ať už teda podle hlavního cílu, anebo cíl, který si zvolíte sami v menu. To znamená, když budete mít nastavený hlavní cíl, ale nebudete ho chtít prostě hrát v tu chvíli a budete radši chtít se přepnout do vedlejšího úkolu, tak samozřejmě můžete. Tak, tohle je naše postava a to je takový hlavní rozhraní, který se ještě tadyhle potom rozvětví, potom trošičku víc, až se dostaneme hlouběji do hry. Nicméně, tady vpravo dole, tam je Guns, tam v podstatě si můžete zvolit a přepnout jakoukoliv zbraň, kterou chcete, takže třeba tadyhle vidíte pistoli, to je ale jako jenom ikona, takže když to rozkliknete, tak samozřejmě si můžete zvolit jinou zbraň. Máte tady prostě ošacení, veškerý gadgety a tak dále, takže fakt je toho hodně. Já teďka si mám teda nasadit helmu. Čekej, tak. Tak můžem paní, mám jí nasazenou, už se neudusím. A v tomhletom menu samozřejmě potom budete rozvíjet i svoje skilly a tak dále. Hele, absolutně nic novýho, tohle to jsou prostě věci, ty kráso, to vypadá hustě venku. To je pěkný. A jako fakt se mi líbí, že to jde naprosto plynule. To je jako hodně fajn. Což teda bohužel není úplně pravdou na PCčku, kde jsou se stabilitou a frameratem trošičku problémy, že to není úplně optimalizovaný tak, jak by to mělo být. Nicméně já věřím pevně, že tohle to se opět potom pravdě, jak to přistává, to je moje. To vypadá taky pěkně, což samozřejmě si taky můžete modifikovat tu loď. Vy si v podstatě můžete postavit v té hře úplně loď, jakou chcete, jako jo, takže to úplně nevím do čeho, jestli se do toho vůbec budu pouštět, protože bych postavil takovej paskvil, že jak bych vzlítnul, tak bych normálně sletěl rovnou zase dolů velmi rychle. No, nic, dobrý den, to je kdo? Asi pán, co mi přivez moji loď, nebo co? Nevím. Nebo můj čornu. To nevím ještě. No, každopádně, vrátíme se určitě zpátky k té stabilitě, takže na PCčku je to tady trošku jako teďka ouvej, není to úplně ideál, ale samozřejmě Bethesda na tom maká, jako o tom žádná, nemůžete čekat při launchi takovýhle hry a v kor v takovýhle velikosti, že úplně všechno bude špígl, nígl a růžový, jako to těžko. Ale na druhou stranu, tak jak už se objevovaly ty verze a už někteří lidi a influenceři to hráli ještě trošičku dřív než já, tak mají odehráno x hodin a údajně je to hra od Bethesdy, která má absolutně nejmín bugů vůbec od vydání jakýkoliv hry od Bethesdy, takže ty vole, za mě úspěch. Super, ale jako to je fakt obří hra tohle, to co tam všechno můžete dělat. Počkej, já mu odpovím, jsem v pohodě, anebo tadyhle to. Takže jako klobouk dolů, protože udělat takhle velkou hru s tolika možnostma, kde můžete dělat v podstatě téměř, co si zamanete, tak jako postavit jí bez chyb, to pff, mazec, super, dobrá práce. A u té PCčkové verze tam věřím, že se to velmi rychle nějakým způsobem vyřeší, no a v neposlední řadě už teďka máte možnost, když nebudete teda čekat na nějakou opravu od Bethesdy, tak samozřejmě máte možnost do té hry nainstalovat modifikace, který vám zpřístupní, hele, ale jdeme bojovat, nebo co jdem dělat? Co tady? A to je gun, Ale počkej, já bych si to chtěl zkusit s tím laser cutterem. A mám ho, haha, super. Já je budu laserovat, střílet umí každý lolan.
No, takže s podporou různých urychlovačů, takže tam bych se toho vůbec nebál, hele, protože buď to si teda nainstalujete ty modifikace, které tohleto řeší, přepínají to do dobrý grafiky, využívá to samozřejmě mnohem líp, ať už se jedná prostě o ostrost, o rozlišení, anebo pro o technologický... Počkej, co děláš? To nejde. Jo, takhle. Nebo různý prostě technologický vymoženosti, který všechny dnešní procesory a grafické karty mají. Takže to už potom je na vás, jakou tu modifikaci zvolíte, ale vy třeba, co se do toho nebudete chtít hrabat, tak si myslím, že Bethesda tohleto velmi rychle, ty vole, dobře jsem to narval ten laser do tlamičky, ty vole, pojď sem, kamaráde, ty vole, se smání ho, pěkně, dobrá práce. S tím je to velmi zábavný, s tímhletím katrem, on dosáhne docela daleko, takže jako, jo, ten byl můj, sorry, jsem ti trošku přismažil ksichta. Hele, tadyhle ty dva, se smání je, tak, jeden, pojď mi, haha, druhej, ty vole, co je ještě jeden, jo, tamhle, kde, jo, tamhle ještě, ty vole, jeden odpadlík, chtěl utíct. No, tohle je můj robot, teda ještě asi zatím ne, ale bude můj, protože to víme. Co je tady uvnitř? Aha, nic. Prázdná kadibouda, tak sem nechcem. No, takže, aktuálně, ten, kdo si chce zahrát hru, která je teda naprosto OK, tak bych doporučil určitě tu Xboxovou verzi, jestliže budete prostě volit mezi PCčkem a Xboxem, tak za mě určitě bych zvolil aktuálně teda Xbox, nicméně na tom PCčku za prvý se to dá vyřešit, za druhý to bude vyřešeno velmi rychle, takže to už je potom samozřejmě na vás. Nicméně na tom Xboxu to běží v 60 snímcích ve 4K rozlišení, který je sice upscalovaný, to jako je pravda, protože ta hra v rámci toho rozlišení vychází z nižšího rozlišení textur, ale na druhou stranu jako sorry, podívejte se na to, vypadá to jako fantasticky, fantasticky. A pořád musíme počítat s tím, že je to open world, takže prostě ta grafika tam nemůže být jako ve hře v koridorovce nebo prostě ve hře, která je naskriptovaná, prostě to nejde. Počítá se to v reálném čase, takže takovouhle grafiku, když někdo přinese do open world, v podstatě v tuhletu chvíli, tak jako, hele, ty vole, i tím průzorem, jak jsem se koukal teďka tou jeho helmou, ty vole, to vypadalo famózně, fakt, hele, koukej, jo, když on se koukne do strany, jak to prochází tou helmou, ty vole, hustý, hodinky, super, dej je sem, beru, bezvadný, ty mě ukážou spoustu věcí, to si ukážem taky. No, takže za mě grafika super, hudba super, optimalizace pro Xbox pecka. Zatím mi to ani jednou nespadlo ta hra, což teda je taky docela zázrak, ale co není, ještě může bejt, rozhodně může bejt. Hele, tak co ti odpovím? Odpovědí moc, stačilo by něco rychlejší. No, ale nevadí. Tak hele, já bych řekl, že bys mě měl, kamaráde, pustit do té lodi, protože já chci co? Já chci letět. Ty vole, ten je otravnej, počkej, takže... Tohle to dáme, třeba se něco dozvíme, ale pochybuju, že to bude asi pro mě něco, co strašně potřebuji vědět. Beret. Dobře, berete. No, v téhle mě to vypadá fakt jako super. No, a určitě další zajímavost, tak jak jsem teda se bavil už o těch modifikacích, který samozřejmě na PCčku budou ještě se rozšiřovat, budou přidávat, budou se objevovat nový a nový, tak na Xboxu taky. Což je velmi nezvyklý, protože Xbox je uzavřený systém a velmi málo se stává, že by vývojáři v podstatě povolili nějakým moderům a tak dále přidávat prostě takovýhle věci do svých her. A tím, že to je uzavřený systém, tak to v podstatě není možný. Ovšem do této hry to možný bude a bude to povolený, takže na to jsem rozhodně zvědavej. To určitě budu rád, když bys někdo z vás v budoucnu třeba našel nějakou
velmi vtipnou modifikaci, kterou bych měl vyzkoušet, tak určitě mi to napište pod video a já ji velice rád vyzkouším. Tak hele, tohle je moje loď. Vypadá výborně. Výborně. Trošičku mě to připomíná loď z Vetřelců. Je to takový štýlo. No ty dveře ne, ty jsou pěkná konzervička. No, ale jinak je to takový feeling trošičku geigrovský, jako cítím to z toho, že trošičku tý vetřelčiny tam je. Tak hele, poletím, ty vole. Tak, naštyluj si to a jdeme na to. Tak hele, get up, take off a exit ship. Takže exit ship nechceme. Get up a take off, co je get up? To jenom prostě vstane, nebo co udělá? Si jo. Jo, jasně, to můžu se prostě jenom zvednout. No dobrý, tak tu bábu vezmem trošku do vesmíru, trošičku to proletíme. Tak, take off, tak pojď. Pojď mi. Ty krávo, ale už se to šteluje. Dobře, já. Tohle vypadá jako velmi pěkná, ale tohle to já si nechám asi, já se v tom moc hravat nebudu. Bůh ví, co bych stvořil. I když, hele, jako, co si budem, jako jo, není to ship mechanik. Ono vás to, ty krávo, a jsem ve vesmíru, ty vole. Hustý. Dobrý, počkej, ale co tady mám dělat, jako? Možná, že se něco stane, až mě to dokecá. Ty vole, tohle to je co za kdouli, to je země? To nevypadá úplně jako země. A nebo to je země, jakou znát nechci, ty vole. Ten povrch vypadá velmi divně. A nemyslím si, že to je země. A, hele, nějaký vysvětlivky. One small step. OK. Takže doprava, doleva, jasně. To je nám jasný. Ale chtělo by to... select the system. Use power. Aha, to jsou tady ty systémy vlevo dole. Jasně, s nima můžu teda koordinovat a převádět v podstatě... power do té lodi, do systému, který chci aktuálně nastavit. To znamená, když tadyhle stáhnu engine, tak mi to přidá v podstatě dole možnost přidat zase něco jiného. Ku příkladu, kdybych zastavil, tak to sundám z toho motoru, napumpuju to do shieldu a do laseru a budu tím v podstatě samozřejmě silnější. Ale budu stát, takže budu zase snadnej cíl. No, uvidíme, jak to bude v rámci boje, ale zatím to nechám asi takhle, jak to je, protože to vypadá docela vyvážený. No, nicméně dobrý, to jsem si zkusil, tak co mám dělat dál, hele. LS2 boost. OK, boost, aha. Jasně, speed nahoru dolů, rozumím. Takže takhle letím. Speedem. No, dobrý, tak už jsem si to zkusil. Můžeme dál. Dobře, tak ještě jednou, tak jsem to naspeedoval. No, vidíš. Výborně. Learn to fly. No, vidíš, naučil jsem se lítat. Nic těžkýho, hele. Co dál? Co mi ukážeš dál? Oh, co to? Ty šmejde. Ty vole. Už je tady. Diverzant na mopedu, vole. Nesmí projet. Za žádnou cenu, vole. Simio, napumpuj to do něj. Vole, ho nemůžu trefit. To je těžký ve vesmíru. A, už dostává. Už to do něj kydli. Bang, ty krávo. Ty on do mě taky jako slušně, ale on docela vydrží, frajer. Hele, ale už mu ubírám, ty. Nemá šanci. Letím za ním. Dělej, sejmi ho, ještě kousek, pojď. Ty krávo. Dobře. 15 XPček. A bordel ve vesmíru. Ty, bacha, letí to na mě. To ještě rozstřelit, jo. Pustý. Oh, bacha, ty krávo. Kus šrotu do ksichtu. No dobře. Tak, frajera bysme měli sestřelenýho. Dobrá. Co teď?
Fly to close, dobře. Fly to close, kde? Je takhle, ono mě to ukazuje někde tamhle za mnou. Tadyhle. Co pak to máme? Hele, ale další šmejdi nějaký. Co to je? Rozstřílej to. Ne, to je nějaký shooter. Nade mnou. Nečumím na ty šipky. Tak kde jste? Ty vole, kam ulít? To byl fofr. Nemůžu je najít. Nemůžu je najít. Ty vole, Top Gun. Tamhle je, vole. Pojď. Střílej. Dej mu. Enemy mě zaměřil. Tak to vůbec, kamaráde. Ty vole. Ty krávo, bacha na mě, ty... Vocas. Ale jsme se srazili, to mě zajímalo, co by se stalo, kdyby jsme se srazili. Dělej, dej mu. Kde je ten druhej? Ten je někde za mnou. Teď se na mě brousí zuby, tyva, tohle nemůžu trefit, tyva, to je myš. Jau, dostávám. Bych chtělo něco silnějšího, tyva, ale dobře mu to nandavám, dobře to do něj kydlím. Ale jako mohl vybouchnout. Potřeba ještě sundat toho druhýho. Než ten mě rozebere tady. Kam letíš? Dobře, ty krávo. Hele, rozpulil jsem frajera, ty vole, tentokrát nebouch. OK, tak tady je ten druhý. Tak, ty srabe. Sundej ho. Trošku před ním musím střílet, ty vole. Ty krávo, ten vrak. Terminátor, ty vole, jak měli takový ty lodě. Pojď. Pojď daleko. Letím za ním. Au. Ty pablbe. Pojď ty krávo. Tak to tě volelo. On ještě žije, jo? Kam letíš? Počkej, já si zpomalím na obrat. Tak. Pojď. Tyjo, musím říct, že teda v rámci teda leteckého simulátoru, když tomu tak budu teďka říkat na chvilku, tak se to hraje velmi dobře. Oproti třeba stíhačkám, který jsem hrál hry, tak tyjo, to je velmi takový příjemný. Počkej, ale oni zase samozřejmě nelítají tak rychle jako stíhačky. Jsme ve vesmíru, takže v tom je určitě rozdíl, ale musím říct, že se to ovládá jako opravdu super. Dobře mu nandavám. Jde mu do toho motoru. Pojď. Ty vole, ten drž, ty, co to je držák, ty vole. Au. O, a už dodržel. Ty vole, dobře se rozplesknul. What? Tak. Tamhle mám letět, jo? Tak já tam letím. Nic není. Jaký Fleet Ghost? Co to je? Tak ona nám to vysvětluje samozřejmě. Tak hele. Mám otevřít ty krávu. Jsem prolí těma troskama, počkej, se na to podívám. Ukáž, přileď k tomu blíž. Co to je? Aha, já z toho můžu něco... O, bacha, ty krávu, jsem do toho narazil, no nevadí, ale něco jsem z toho sebral. Nějakou ňaminu. Tamhle taky jo, tak počkej, já proto letím. Dělej, rozkydli to. Ty vole, letím, ty vole. I s boostem. A boost mi došel. Nevadí, už jsem u toho. Brzdí. A dobře, tak přidej trošku a už zase brzdí. Tak, co si z toho můžu vzít? Dobře. Tamhle další, tak já to vemu. Ještě kousek. Tu máš. Ty dobře jsem do toho nakydlil. No nevadí. No, hele, tak tamhle máme modrý ten, takže tam máme letět, jo. Není to nějak daleko? No nevím. Jak je to daleko? Abych tam naletěl 14 dnů? To ani nevidím, jak je to daleko. A nejde se k tomu nějak přiblížit?
chtělo jít, ne? Protože tam nepoletím, ty vole, takhle dlouho. Tak co s tím? Čekaj, já to zkusím. Dám boost. To asi nebude ono. K tomu asi nemůžu doletit. A, hele, hele. Travel X. No tak travel. Ty vole, už letím. Fíj. Ty kráso. Vetřelce mám za prdelí a už letím. No dobrý. Aha, Creed. Takže tamhle mám letět, jo? Počkej, to jako vokidlím. Creed. Jo, takhle. V meníčku, aha, přistání. Tak to je samozřejmě další věc. Konkrétně těch přistání na těch planetách. Vy nemůžete úplně přistát tam, kde se vám zlíbí, jo? Vždycky tam je jedna, dvě, tři, čtyři části na té planetě, kde vy můžete přistát. A nikde jinde, tam prostě není jako možnost, že si proletíte atmosférou, přiletíte prostě na nějakou planetu a tam si přistanete. Ty krávo, kam to přistávám? Co to je za hnůj? Za prvý tady nic není moc. A za druhý to tady je strašně hnusný. Jako vypadá to dobře, jako to jsem tím nemyslel, ale prostě ta planeta, tady není nic. Tady bych jako nepřistál ani na týden, co bych tady dělal. Čekaj, já tady počumím, co tu najdu. To tam nějaký vulkán, to už nevypadá jako moc dobře. A žádný zvířata tady moc nejsou teda. Počkej. Ah, hele, stanice nějaká. Ty blbče, jsem chtěl tě lek, ty vole. Plecháč jeden. Co za mnou slídíš? Ty kraukej. Dobrý měsíční skok, ty vole. OK. Tak hele, jdeme. Podíváme se dovnitř, jestli tam někdo je vůbec teda. Ty krásu, to bych si chtěl zkusit takovýhle skoky. To můžu skočit třeba z 20 metrů a možná se mi nic nestane. A jenom možná. Scanner. Můžu skenovat věci. No, to je fajn. Tak hele, tamhle mám jít. K tomu mi samozřejmě pomáhají ty moje hodinky, které jsem dostal tam od toho fousáče. Ty vole, to takový vyrostlý diamant, tady neměl bych to vzít. Co s tím letím, dá se to harvestrovat? Dá, výborně. No, teď říkám, můžu tady sbírat v podstatě, co se mi zamane. Já to vemu, co kdyby se mi to hodilo třeba. Ty vole, olovo v tom je. Hustý. Tak, jdeme. Kudy tam vlezu? Research lab. Dobře, tak se podíváme, co tam zkoumají. Tamhle mají modré dveře, takže tam tudy mám mě asi pozvou dovnitř, ne? Uvidíme. Buď to tam bude nějaká mise, že mám s někým pokecat, anebo mám někomu narovat to olovo do ksichtu. Ale uvidíme, jak to bude. Tady zatím nikdo není. Mají to tu pěkný. Ty krásu, to je hustý. Tak, take. Tyhle, ten robot za mnou. Aha, jo, tak v tom je jenom first aid, dobře. Tak tady, páka, buch. A jsem vevnitř, asi. Vypadá to tak. Jo. Super, halo, je někdo doma? Samozřejmě tady můžu zase ukrást, co chci. Svému notýsek, ten se mi bude hodit, až si budu dělat nějaký zápisky. Tak jdeme nahoru, tyhle, vypadá to tady super. Fakt pěkný. Opravdu pěkný. No tak, tady nevypadá jako, že by tady někdo byl. No uvidíme. Tak, ťuky ťuky. Někoho slyším tady, ale. No, co to bylo? No, to byl nějaký zkrat. Tady to je fakt nějaký jako zlikvidovaný. To je dobrý bordel. Tak tady asi nikdo není, anebo to tady někdo vykrat. Ah,
šmejdi. A, ty vole, laseruj, dělej, sesmaž ho. Good, tadyhle druhej. Ty, hajzle, ty vole, tamhle je další, ty vole, pum, pum, jeden zožem, ty vole, dej mu ťavku, dej mu ťafanec. Či, tohle vyřeším, a co tohle? Pojď sem. Ty vole, dobře, robot. Ty krávo, jakože bouchnu. Ty vole, dobře ty, plecháči. Dobrá pomoc. To taky do něj šmrdlal nějakým modrým laserem. To je good. Tak jdeme dál. Máme jít dál, tak jdeme dál. No, každopádně budu připraven, protože evidentně tady někdo je. No, takhle jsem mu jí měl natankovat. No, tak pohled z třetí osoby asi nebudu hrát, to se mi nechce. Čkej, hele. Vyzkoušíme určitě jinou zbraň, a sice tu pistol, co jsme si tam vzali, tak ji zkusíme. Jak funguje pistol oproti tomu laseru. A laser mě baví, jako o tom žádná. A pistolka by mohla být taky jako sranda. Nikdo? Ne, nikdo. Tak co tady? Bacha na ty rohy, ty vole. Trošku takticky, jako. Hele, šmejdi, pojď do hlavy. Dobře, to jsem ho netrefil. Ty vole, pistolka funguje dobře. Uhni, ty vole, plecháči, buď to střílej, anebo uhni, nestůj tady ve vratech. Dobrý, mrtvej. Ještě tady je nějaký kouzelník, ne? Kde seš? Aspoň mě vystřelil, tamhle seš. Tak pojď. Neschovávej se tam za tou kytkou. Ty on tady něco sbírá, chudák. A já, ty hajzle, taky mu jí fláknu. Ty vole, jak se po mně vohnal. No, postupujem dál. Evidentně to bude akční. Nazdár. Ty vole, něco jsem tam rozstřelil. Au, počkej, nabijím. Pojď. No, teď ne. Neotravuj. No, jasně. Čipkou dolů, kápu. Tak, je tu ještě někdo? Vyčištěno? No, tak super. Ty vole, hele, jak na ní útočí. Tu máš. Dobře, já. Můžu ho okrást? No, on nic nemá. Ten byl nějaký chudej. Tak hele, já si doplním tu lékárnu. A tím je zase dobře. Počkej, teď jsem to udělal, ne? Ne? Jo, dobrý. Aha, tady nic není. Co to je za zvonek? To nechci. Tak jinudy. Ah, tadyhle dveře. Hele, další šmejdi, pojď. Ty vole, ten o mě ani nevěděl, ty vole, jak ninja, kamaráde. Bacha. Na schodech. Trevo. No, dobrý, mrtvej. Ty vole, tamhle ze zhora. Parchanta. Dobře, robot, ty vole, ho tam zasypal, tak ty ho zasypávej, já ho oběhnu. Du. Ty krávo, kam se plazíš, tu máš jednu do zadele. Kde seš? Nazdár. Tu máš, ty krávo, bacha, bouchne, vole. Ty vole. A jak si ti tam visí? Cukavě. Hustý. Ty vole. Ten dostal dobrou ťavku. Dobře, robot. Jdem. Postupujem dál. Ty vole, tady pán tomu se neudělal dobře. Tak tudy má. Nahoru. Co je tohle? To si... Fuj. Ty vole, co to je za ksindl? Proč to nejde trefit, ten humus? Ty vole, jak se tam schovává mezi těma taškama? No co to je? Ty vole, ale já ho nemůžu trefit. Ten neprůstřelný zmetek. Tu máš. Dej mu, tu máš. A je po něm, ty vole. Co je tohle? To je jaký trezor. Vole, uhni. On je hroznej ten plecháč, ty vole, to je dotěra. Aha, jsou nějaký dokumenty. No dobrý, jdem nahoru. Podíváme se tam, co tam je. Dobře, tak to otevřu. Plecháč, jdem. Ne, hele, ty nějaký gang, ty krávo. Dobře. Tak to bude velká bitka, tohleto. Co to je za Mad Maxe? Bude nějaký boss, ty vole. Dáme bose.
A asi to budeme muset ukončit, protože takhle bych tady mohl hrát jako do Aleluja, ale tyhle je dobrá hra, jako fakt super. Myslím si, že těch příběhů tam lze zažít opravdu hodně velké množství. Super grafika, hraje se to skvěle, hejbe se to skvěle. Nenarazil jsem fakt jako na žádnou chybu během té hodiny, tyhle super. Jako neříkám, že nenarazím během dalších 20 hodin na nic, to asi jako ne. Ale rozhodně optimalizace jako fakt dobrá práce. Super, výborný. Tak pojďte. Tyve, vůbec se s ním nebav, no, to víš, jo. Počkej, co tady je? Ještě tady byly nějaký body, jako jo. Kill them, no tak pojď. Dej mu rovnou tamhle, hele, boom. Výbuchy taky vypadají luxusně. Au, kde je tam ten? Tyve, oni mi došli. Došli mi včeličky, dělej, dej tam zpátky laser gun. A pozor, já už toho mám víc, já jsem sebral, ty krása, takový kulomet číček. Tak jdeme, pojď, ukaž mi, jak to střílí. Kam zmizel? Tyve, hele, tady, boss, vole, pojď. Tu máš Mad Maxi, tyve, dej mu ťafanec, tyve, to ubírá docela nic. No, nevadí, počkej, trošku, ne, tak ono to ubírá hodně, ale on je docela tyhle. Jau. Au, nenabíjí tak dlouho. Tyve, dobře. Do hlavy. Ty vole, už zase nemám. Já ho umlátím. Dělej, umlaď ho. Dělej. Ještě jednu. Jo, je mrtvej. Super. Haha, pecka. No, trošku to tady dočistím ještě asi. Nebo co? Nevím. No, každopádně já si myslím, že pro dnešek určitě v rámci ukázky nám to stačí. Za mě jako velká paráda, tohle to si myslím, že pro milovníky Bethesdy her naprostá nutnost, pro vás, co máte rádi sci-fi a vesmír, naprostá nutnost, pro vás, co máte rádi dobrý hry a kvalitní hry, a který vám dlouho vydrží, tak taky nutnost, a vy ostatní, nevím, co si zahrajete, ale tohle to je prostě paráda, jako super, moc se mi to líbí. Díky, že jste se dívali na naše video. Mějte se fajn a já budu určitě rád, když mi dáte vědět, jak vám se líbí Starfield a popřípadě s těma modifikacema, třeba jestli jste na něco přišli nebo nainstalovali něco zajímavého. Mějte se fajn, XKoGuru, čau.